když osáda spí, my hrajeme dál a písničky zní. Takže další vylosovaný soubor byla Sebranka. Já jsem k tomu chtěl říct jenom jednu věc. Jak je znám tuto Sebranku, jo, dobrý, že oni chodí na Letnou a taky se tam třeba párkrát byl u toho kamenného čobánu. Tak je znám prostě jako jsme všichni odrození hraní z hospod, jo. A vždycky vím, jak to tam chodí po těch hospodách. Kytara ubrýdaná od Fernetta, znáte to, pivo a tohleto. A řeže se to do toho a najednou prostě přijde jedna něžná bytost, Jana Kotru, Jana, a hned to takhle spacifikuje mužský a udělají z toho takovou krásnou záležitost. Sebranka! A teď to bude zajímavý, jak říká Petr, opravdu, protože jsme si připravili takový experiment, jo. Prostě odložíme všechny nástroje a zkusíme vám zaspívat jednu takovou strašně nádhernou písničku, určitě ji budete prostě znát. Ale udělali jsme si na něj svoje slova a kluci se hrozně vyšvihnou, protože budou nádherně zpívat všichni. Oh,
takže opravdu děkujeme a zveme další kapelu. Díky. To úděl je náš, vybral ho sám. Osada spí, my jedeme dál.